ratofové bydlí tam nahoře. Co je? Řekl jsem si, že si je vezmu s sebou. A jsme tady. Musíme si dát pozor. Nevíme, kdo nebo co na nás může číhat uvnitř. U všech sírů! Pšt, slyšíš to? Ne. A co? Tohle. Někdo nás sleduje. To by stačilo. Okamžitě se nám ukažte. Klídek, jsem si jistý, že jsou jako každá jiná rodina. Zdraví!